Německý Dýburk je jedním ze tří partnerských měst Mladé Boleslavy. Vrcholem zdejší kulturní sezóny je únorový masopustní karneval Fastnacht. Jeho tradice sahá až do středověku a v loni se kvůli pandemii koronaviru poprvé nemohl konat. Přísná epidemická opatření u našich západních sousedů stále trvají, a tak ani letos masopustní průvod do ulic Dýburku nevyrazí. Fastnacht se koná pouze online videoformou. Pojďme se tedy vrátit do února 2020 a připomenout si zatím poslední karnevalové veselí, na které pravidelně vyjíždí i výprava z Mladé Boleslavy. Začíná ten masopus ve čtvrtek. Ve čtvrtek tady chodí ženy po ulicích, jenom ženy. Muži musí zůstat doma, mají zůstat doma, nebo se převlíknou jako ženy. V pátek je ještě taky chodí, ale míň. A v sobotu je potom, se chodí na ty zábavy, chodí se po restauraci, po hospodách, dávají si, všude se hraje, zpívá se, tancuje se. A ve čtvrtek se stříhají kravaty, ano, přesně tak. A hlavní u nás je to v neděli. V neděli vítáme tady prince a princeznu, což o sobě vůbec neví. To se dozvíme teprve v neděli ve 14 hodin a 11 minut. Přijedou na nádraží, potom každý vystoupí ven a teprve víme, kdo je princezna a kdo je princ. A ten vrchol toho masopustu je v úterý s průvodem. Tradice masopustu je v německých zemích velmi silná. Masopust připravuje speciálně zřízený spolek a přípravy trvají téměř celý rok. V tom průvodu je 111 skupin a tyhle skupiny si každý doopravdy dělá svoje kostýmy sami. Oni si každý rok připravují, tak po masopustu je zase před masopustem. My máme jenom týden volno nebo 14 dní a začínáme znovu organizovat nové kostýmy na ten příští masopust. Lidé v Dýburku zdraví do Mladé Boleslavy a doufají, že příští rok už masopust proběhne normálně a také spolupráce obou měst bude opět plnohodnotně obnovena. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.